Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů, ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, detailně si rozebereme šlágr kola mezi Arsenálem a Liverpoolem, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbale tradiční TV. Výsledky zápasů Aston Villa Everton 2-0 Norwich Chelsea 2-3 Sheffield United Leicester 1-2 Manchester United Crystal Palace 1-2 Brighton Southampton 0-2 Watford West Ham 1-3 Liverpool Arsenal 3-1 Bournemouth Manchester City 1-3. Wolves Barnley 0-1. Tottenham Newcastle 0-1. Vězdou kola ani nemůže být nikdo jiný než Mohamed Salah, který rozhodl šlák do kola mezi Liverpoolem a Arsenalem. Velký zápas, ve kterém šlo Liverpoolu o hodně, ale Salah nejdříve proměnil penaltu a poté krásným solem zvýšil na 3-0. Pro své spoluhráči vytvořil jednu šanci a připsal si tři úspěšné driblingy. Zároveň byl neustále hrozbou pro defenzivu Arsenalu a z Davidem Luise si udělal dobrý den. Objevem kola bude talentovaný Tammy Abraham z Chelsea, který dvěma góly sestřel Norwich a postral se tak o první vítězství Blues v letošní sezóně. Talentovaný útočník už v minulý sezóně ničil v druhé lize a teďka to vypadá, že si formu přenesl také o úroveň výše. Je dobré poukázat na to, že ho psychicky nepoložila neproměněná penalta v evropském superpoháru, stále si věří, takže je vidět, že mentálně už je připravený na tu nejvyšší úroveň a teďka je pouze potřeba si počkat, zda podobný výkony dokáže předvádět pravidelně, ale rozjezd má bez sporu parádní a pro mě je to hráč, na kterýho je potřeba upozornit. Zklamání kola tentokrát bude David Dechea z Manchester United. A ani mi tolik nejde o tenhle jeden zápas proti Palace a on by se určitě našel minimální jeden hráč, o kterém se budeme zmiňovat ještě v tomhle videu, který měl určitě mnohem horší zápas než Dechea. Ale chci tuhle rubriku spíš využít k tomu, že Dechea už dlouhodobě, nebo dejme tomu v posledních měsících, nepředvádí. Výkony, který předváděl v minulých letech. A on pořád žije z toho, že byl ten nejlepší golma v Premier League dlouhou dobu i nejlepší golma na světě, ale to už momentálně není pravda. Není nejlepší v Premier League a už vůbec ne na světě. Jo. Momentálně bych ani neřekl, že patří do top 5, a jasným důkazem je zase zápas proti Palas. Obro... No, ne, obrovská chyba, ale prostě jednoduchá střela, která se měla chytat v nastavení a. Nejenom, že měl odrazit pro hru United, ale Manchester měl pořád šanci v posledních minutách ještě střelit vítěznou branku, ale takhle se zápas tou individuální chybu prakticky ukončil a nebylo o co hrát. Z tohle pohledu je pro mě David sklámáním kola a zároveň i dlouhodobým zklamáním. ale je to, dejme tomu, odraz United. Je to prostě odraz toho, jakým způsobem hraje United a on přirozeně ani dechy a nemůže být pořád dokonalý, když zbytek týmu nehraje nic extra. Zápasem kola samozřejmě nemohlo být jiné utkání než duel Liverpoolu s Arsenálem. Jako favorit do utkání určitě Liverpool. Přestože úvodní dva ligové duely zvládly oba celky vítězně, tak Liverpool má přece jenom kvalitnější a stabilizovanější kádr, takže je přirozený, že měl ambice na vítězství, zatímco Arsenal by se určitě spokojil také s remízou. Liverpool nastoupil se svojí klasikou 4-3-3 a tady nás asi nic extra nepřekvapí, Klopp prostě šel s tím, co má momentálně k dispozici, co je momentálně nejlepší. Arsenal ale překvapivě nastoupil v diamantu, na jednu stranu je o Emerym známo, že rád mění formace, ale nechat zrovna proti Liverpoolu volný křídelní prostory, když na krajích obrany mají Arnolda s Robertsnem, jedny z nejlepších beků na světě, je při nejmenším hodně riskantní což se jim nakonec také nevyplatilo, ale k tomu se ještě dostaneme. V základu se poprvé objevil Pepe, a na lavičce teda zůstal Lakazet. Dalo se to možná vyřešit i jinak, ale k tomu se ještě dostaneme během videa. Jak už jsem ale zmínil u sestav, křídelní prostory dokonale hrály do karet hernímu stylu Liverpoolu. Nic proti středové trojici Wijnaldum, Henderson, Fabinho, ale tohle určitě není hlavní ofenzivní síla klopova týmu. Ta je v křídelních prostorech, ale podívejte se, kolik dostávali krajní beci prostoru. V tomto případě je Robertson úplně nehlídaný, takže může míč vyvést a následně nebezpečně nacentrovat, což také udělal, ale na jeho centr těsně nedosáhl Firmino. Hned ve druhé minutě se tak Liverpool mohl ujmout vedení a měli velice slušnou šanci. Velkou šanci na otevření účtu zápasu měl po chyby Adriáne také Aubameyang, ale jeho lob nakonec zamířil těsně mimo branku. Následkem výborného pressingu byla chyba Sebajose, jenž namazal Manému, ale ten v dobré pozici taky nedokázal přesně zamířit a Lenu jeho střelu zneškodnil, respektive nebyla dostatečně tvrdá. Do další dobré příležitosti se s hodou náhod dostal znovu Arsenal, který těžil z individuální práce Pepeho, jenž vykopal Robertsna, ale následně nedokázal pořádně zamířit a trefil pouze střed branky, takže Adrian neměl problém střelu zneškodnit. Poté ale přišla golová akce, když rohový kop Arnolda proměnil v branku urostlý stoper Matip a těsně před poločasem otevřel účet zápasu. Tvrdá, umístěná hlavička, ale no neměl vůbec žádnou šanci. První poločas byl teda herně lepší Liverpool, ale na šance to nebylo úplně tak jednoznačný. Arsenal si dokázal taky vytvořit zajímavý příležitosti. Druhý poločas však začal hrubkou Davida Luise, který stál pozičně špatně a poté Salaha fauloval, z čehož následoval pokutový kop. Držení za bylo jasný, viditelný a nebylo o čem. K pokutovému kopu se postavil sám faulovaný Salah a bez větších problémů ji taky proměnil, čímž Liverpool odtrhl na dva góly. Po dalším nebezpečném centru skřídelních prostorů, o čemž mimochodem celý video mluvím, ano, znovu byly křídelní prostory prázdný, se k hlavice dostal Salah, když centr podskočil zase a znovu David Luis. Netrvalo to dlouho a po třetí chyboval David Luis. Salah si přebral míč na půlce, Luis stál kousek od něj, ale nedokázal ho včas dostoupit, Egyptský křídelník si následně hodil míč okolo něj a Luis ho prostě zkrátka nedokázal zastavit. Na jeho obranu je potřeba říct, že už měl žlutou kartu, takže nemohl faulovat, ale to nic nemění na tom, že Salaha mohl vycouvat, akci zbrzdit a dát šanci spoluhráčům, aby se vrátili a pomohli mu Salaha zdvojit. Což by samozřejmě udělalo situaci mnohem těžší, ale tím, že Luis šel do souboje a zároveň nemohl faulovat, tak byl v hrozně složitý pozici, protože být jeden na jednoho se Salahem to zkrátka není sranda, zvlášť když má tolik prostoru na půlce. Jo, on si jenom píchl míč, kopl si ho daleko od sebe, běžel a tam už nebylo o čem. Jak jsem říkal, Salah prostě utek, nechytil ho ani Montreal a střelou na zadní tyč zvýšil na 3-0. Brilantní individuální akce, ale už třetí případ, kterému David Luis mohl zabránit, což je přesně to, o čem mluvím, nebo respektive o čem jsem mluvil když jsem hodnotil přestup Davida Luise, nebo respektive jeho nákup do Arsenálu a proč jsem ho nepovažoval jako pozitivní. On dokáže zahrát fantasticky, o tom žádná, ale má nevyrovnaný výkony a nikdy nevíte, co od něj můžete čekat. Navíc všichni víme, že jiný už nebude, ale Salahovi to určitě nevadí. Z Arsenále ještě výsledek skorigoval Torreira golem na 3-1, ale ten kromě čistého konta ve finále neřešil vůbec nic a jednalo se spíše o čestný úspěch. V závěru už se nic podstatného nestalo, takže Liverpool zaslouženě vyhrál, ale ze zápasu bychom si měli odnést dvě klíčové věci. První je taktická chyba Emeryho, protože zkrátka není možný, abyste nechali volný křídelní prostory proti Liverpoolu. To je totální sebevražda. A tou druhou je potvrzení nespolehlivosti Davida Luise. No, tolik asi k zápasu. Vy mi můžete dát do komentářů vědět, co si vymyslíte o zápase, co podle vás rozhodlo, kdo byl třeba váš hráč zápasu a my už teďka jdeme na tým týdne. Brankářem v týmu týdne bude Slovák Martin Dubravka, který udržel čisté konto proti Tottenhamu a pomohl tak svému týmu k překvapivým třem bodem Křepa, křepa, k, překvapivým třem bodům. k překvapivým třem bodům na hřiští Kohoutu. Připsal si pouze dva úspěšné zákroky, ale pro svůj tým byl jistotou při centrovaných míčích a obrana se na něj mohla spolehnout. Pravého bekazujeme Arno Arnold z Liverpoolu, což už je taky trochu klasika, ale znovu byl vynikající na obou stranách hřiště. Ale znovu byl vynikající na obou stranách hřiště, znovu si připsal také asistenci, když jeho rohový kop proměnil Matip, takže jen těžko se mohl vybrat někoho jiného. První stoper bude právě výše zmíněný kolega z Liverpoolu Matip, který otevřel účet zápasu s Arsenálem a zároveň byl vynikající také v defenzivě. Čtyři vyhrané hlavičkové souboje, tři osobní souboje a přečil dokonce svého kolegu ze stoperské dvojce Virgila van Dijka. Druhý stoper bude Westegard ze Southamptonu, který pomohl udržet čisté konto proti Brightonu. Stejně jako Matip si připsal čtyři hlavičkové souboje a tři úspěšné na zemi pomohl tak nejenom ke třem bodům, ale také k udržení nuly. Levého beka zaujme Emerson z Chelsea, jeden z hráčů, od kterých jsem v téhle sezóně hodně očekával a zatím mé předpoklady pomalinku naplňuje, když vytlačil z základní sestavy Marcosa Alonza. Proti Norviči byl absolutně vynikající, připsal si sedm úspěšných obraných zákroků a zároveň pro své spoluhráče vytvořil čtyři šance. Naprosto parádní výkon, který mu chybělo snad jenom čistý konto nebo vstřelená branka. Před obranou bude v pozici defenzivního záležníka Fabinho, který už klasicky ovládl prostor před obranou. Stává se z ní solidní jistota, což je přesně to, co od defenzivního záležníka potřebujete. Před ním navíc bude dvojice kreativních anglických fotbalistů. Mount s Chelsea zažívá parádní úvod do letošní sezóny a pomalu nám začíná vykukovat další anglický talent, kterých začíná být v Anglii poslední dobou opravdu hodně. Proti Norviči pro své spoluhráče vytvořil dvě golové šance, ale především se prosadil střelecky. Zatímco Madison se zaskvěl golovou asistencí, ale už klasicky akce tlačili především přes něj a on byl mozkem celého týmu a zkrátka okolo ní se točí celá hra Lestru a Madison byl znovu hlavní šéf celého zápasu. Ofenzivní záložník bude David Silva, který dvěma asistencemi popravil Bormout a potvrdil, že ani zdaleka nepatří do starého železa. No a kariéru v Anglii by si klidně mohl prodloužit. V útoku už nás čeká hráč kola Salah a objev Tammy Abraham. Máme za sebou teda další zajímavý víkend, ve kterém opět vyhráli nejlepší celky z minulé sezóny, teda Liverpool s Manchesterem City, zatímco znovu ztratil Manchester United a v těžkém duelu padl také Arsenal. Překvapením je určitě domácí prohra Tottenhamu s Newcastlem, naopak mladíci z Chelsea dokázali vydolovat první vítězství v letošní sezóně. Vy mi dejte vidět do komentářů, který výsledek vás překvapil nejvíce, jestli souhlasíte s mým výběrem hráč kola mladík kola a tak dále, nebo i kola. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.